Takže zdarek svině a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme zase video z OMSI dvojky. Vítám vás na mapě Středočesko, kterou vytvořil Peťulínek. Je to asi nejlepší česká mapa, rozhodně nejpropracovanější česká mapa. Je i docela náročná, ale za ty detaily to stojí. Máme tady dneska autobus Irisbus Crossway, ještě před tou modernizací, takže to není ten novější, jak má ve předních světlech třeba ty letky, nějakou novou palubku a tak dále. Je to prostě starší vysokopodlažní Crossway. Máme tady ikomácký nátěr na tom autobuse, který je přibalen s tou mapou, takže paráda. Pojedeme dneska linku 438 z Benešova do Netvořic k poště. Takže doufám, že se vám video bude líbit a jdeme na to. Tak, my máme asi za 3 minutky odjezd, takže si zavřeme dveře a nastartujeme si autobus. Panely bych měl mít nastavený, zapneme si světla, rožneme si ještě v autobusu. Tak, já si teda akorát zapnu navigaci. Protože já jsem tady tuhle mapu jel asi dvakrát v životě. Je to fakt divný, protože Středočesko je prostě mapa úplně boží. Ale bohužel na mým starým počítači ta mapa nejela až tak dobře. Tady na tom novém počítači to jede, zatímco jsem aspoň tak udělal nějakou krátkou testovací jízdu, docela dost dobře. Takže my si můžeme asi už jenom odbrzdit, jak všechno máme. Já si jenom trošku teda s dovolením ještě posunu pedály. Tak, posunul jsem si pedály, paráda. No a můžeme vyrazit. Tak, tady si to ještě upravím. Máme tady ta opět manuální převodovku, takže snad mě to s ní půjde dobře. Tak, jsme tady v Benešově na terminálu, takže tady ta první zastávka, najíždí se na ní takhle hezky předkem, pak to člověk musí vycouvat. Tak, ještě možná maličko. No, to stačí. Tak, zabrzdíme si, otevřeme teda dveře. Je, to je super kniha. Ale dobrá tak na leto. Zdravíčko, pane šofér. Zdravím. Dobré ráno. Dobrý den. Dobrý den přeji. Zdraví. Tak, my bychom si asi mohli aj trošku zatopit. Já tady zavřu teda. Ještě počkáme, máme za 2 minutky odjezd. Tak počkáme, já doufám, že dobře zase pustím to topení. Nějak jsem to úplně neštudoval, ale asi chápu, že tady se asi nastavuje teplota. Jestli to není nikdy jinde, asi ne. Tam se asi nastavuje ta teplota. A tady by měla být síla ventilátoru. Tak to pustíme. Je, ono to jde. Takhle no, tak to dáme tady na minimum. Ono zase taková zima úplně není. Máme v autobusu 14 stupňů. Jo, to by šlo. Tak, máme nějak asi za půl minutky odjezd. Tak asi ještě tady musím na tom volantu skalibrovat, jenom brzdu prošlápnout. Tak, už by to mělo být dobrý. OK. Tak, počkáme, až tam padne 35, pomalu začneme couvat. No a jinak tahle mapa, jak jsem teda říkal, je docela dost náročná, ale je to fakt velká mapa. Je to taková příměstská mapa, měla by být reálná. Neměla by být ani polofiktivní, měla by být jako fakt reálná. Skvěle propracovaná, jak jsem říkal, autorem je Peťulínek, který připravuje i mapu Voticko, která vypadá fakt jako senzačně. On si prostě s těma detailama umí strašně moc pohrát. A Peťulínek i předělává Dolní Kounice, ale to nevím, jestli vůbec někdy vyjde. Akorát jsem to viděl na videu, myslím, u Marvyho, takže Bůh ví, ale bylo by to super. Tak, já už můžu ta přepnout kameru. Hodím tam zpátečku. Začnem pomalu couvat. Tohle je takový zvláštní. Takhle udělaný terminál. Ale jako asi to nějaký důvod má. Jinak je tady ta i hlášení. Jo. Benešov, terminál. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Benešov, Konopišská. Tak, tady doprava.
A třeba tady k tomu terminálu jsem jel jenom asi jednou fakt v životě, no. Vlastně jsem jel tady dvakrát na téhle mapě, ale jednou jsem měl tu linku 755 taky tady do Benešova. Tak, nic tam nejede, paráda. Můžeme krásně jet. Úplně třeba skvělá nádražní budova, jo, je tady. A celkově, si můžete všimnout, tak je to prostě takový propracovaný. Člověk se tady fakt cítí jak v reálu, kdyby jel, jo. To slunko je trošku otravný, možná si stáhnem roletku. Vám, že to půjde, já to nechci teda dělat jako moc za jízdy. Teď nevím, jestli ona není náhodou elektrická. Se asi na zastávce potom trošku podívám. Měla by být teoreticky, protože tady ta boční, jo, a tady se dává nahoru, ale tady tu přední nevidím, že by byla manuální. No, říkám, doufám, že to fakt nebude nějakým způsobem sekat, protože ta mapa fakt jako je docela náročná, ještě když to člověk natáčí na video, tak tady můžeme vidět trať, tam je zaparkovaný brailovec, nebo odstavený teda brailovec. Podřadíme si asi na dvojku. Ale on ten autobus má docela dost dlouhý převody, takže... Takže do kopce třeba ho budeme muset trošku vytáčet, protože tady jak jsme najížděli na ten most nad tu trať, tak jsem tam hodil čtverku, myslím, a úplně tomu autobusu spadl výkon, takže budeme muset řadit asi později, trošku na autobus točit. Benešov, Konopišská. Příští zastávka Benešov, Konopiště. Zastávka na znamení. Dobré ráno. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, nezapnout byste už toto, který den přeji. Dobré ráno. Leze to nahoru, ta teplota? Ale jo, jo. Dobré leze. Ránko. Tak super. To je hlavní. Tak, já se vám teda podívám na tu roletku. Roletka, kde pak by mohla být? Tohle asi ne. Tyjo, nevím, nechci to tady zbytečně jako zas hledat hodně dlouho. Tady. No, ale já nevidím. Jo, jasně. No, to je možná moc. No, uvidíme, necháme trošku výš ještě. Uvidíme, jak to, jak pojedeme vůbec proti slunku vlastně, no. Třeba už vůbec proti slunku nepojedeme. Tak trošku do otáček ho musím dostat. Jsem si chtěl trošku snížit ještě. Trošku divný, doufám, že ne. Dobrý, tak, trošku jsem si snížil jenom křeslo. Doufám, že jde všechno vidět v pohodě. Tak, tady máme 30. Tady můžeme hodit tu čtverku, ale jo, jak vidíte, jak na čtverku prostě točíme na 30, a tak jdem 30, no, nějakých necelých 1000 otáček. Jinak autobus je z DLCčka placenýho. A bylo to vlastně to první DLCčko úplně z těch, od těch autorů. Pak vyšlo pár měsíců na to, nebo možná rok a i na to, tyjo, teď nevím. A ne, pár měsíců na to vyšlo DLC vlastně s touhle generací crossway, akorát LE verze, to znamená low entry, nízkopodlažní crossway. A zase po nějaké době vydali DLC s modernizovanýma crossvayma. Vysokopodlažníma nejdřív a pak zase bylo DLCčko s těma nízkopodlažníma. Je to takový trošku... Mohli vydat ty novější a starší crossvaye v jednom peku, ale zase chápu, že prostě tam hrajou roli ty peníze, že jo, takže
takhle prostě vyšly 4 DLCčka. Fanoušek jako já si koupil všechny 4. Konopiště, zastávka na znamení. Příští zastávka Václavice, Vatěkov, rozcestí. Zastávka na znamení. Dobrý den, dobré ráno. Dobré ránko. Zdravíčko. Dobrý den, tři. Dobré ráno. Jinak tady tu linku rozhodně, tady tu mapku rozhodně nejedem naposled. Dneska je to taková kratší trasa, jo, do těch Netvořic k té poště je to nějakých 26 minut jízdy. Takže je to takový trošku kratší. Normálně třeba ta linka 755 se jede snad hodinu. Ne-li deal. No a je to prostě, jak vidíte, taková příměstská mapka. Takže hodně se tady jezdí skrz lesy, kolem polí. Jsou tady různý rybníky. Je to prostě fakt jako zajímavá mapka. Já jsem spíš na ty městské mapy, ale jako tohle vůbec taky není špatný. A hlavně ta mapka si mě získává těma detailama, to je prostě úplně... Šestka tam nechtěla skočit. To je úplně prostě úžasný. Tak teď nevím, bylo to na znamení? Václavice. Já a kam jedem? Rozcestí. Zastávka já na se musím podívat, ty brďo. Příští zastávka Václavice, restaurace. My jedem rovně, aha, já jsem úplně... A bylo to teda na znamení, takže dobrý. Mapku doporučuji teda stáhnout. Je tam napsaný úplně krásný návod, jo, jak ji nainstalovat. Je to jako fakt poměrně jednoduchý, když to člověk dodržuje. Mě tady prostě ani jeden objekt, žádná splina, žádný textury, nic mě tady nechybí. Dvě textury jsem tam musel dohledávat, ale nakonec jsem zjistil, že obě dvě se nachází prostě v tom peku, akorát byly teda špatně zařazený. Byl to nějaký štěrk a nějaká tráva, ale prostě to jsem si opravil. Jo. Když člověk není úplně hloupý, tak si to opraví, takže v pohodě. A pak prostě všechno jede krásně, jak má. No a je to konečně taková mapka, která vás jako trošku nutí a jako zpomalit. Protože, jak vidíte, tak jsou tady docela prudký zatáčky, což je dobře. Václavice, restaurace. Příští zastávka Václavice, statek. Nazdárek. Přeji dobrý ráno. Nabíráme spoždění, ale tak to nevadí. Jo, tady je takový tankodrom. Taky zajímavý, tady člověk musí pomaličku. Hodně to tady Sorry, no. Prostě čo? Nicméně, mám pro vás jeden tip, mladý muže. Pojďte si do autoškoly. Ty vole. No prostě to jinak tady nejde, jako sorry, jo. To jsem jel pak přes ten druhej zpomalovák jsem jel 10 za hodinu, takže to bohužel jako líp už tady nejde, jo. Tak, tady máme další zastávku. Václavice. Statek. Příští zastávka Chrášťany. Je, dobrý den. Dobrý den. Zdravíčko.
ale... ty rozjezdy s tím autobusem jsou takový divný. Ale možná akorát blbě dávkuju prostě tu spojku. Ale s ostatním, třeba se Sorkou se mě jezdí úplně krásně. A s tímhle je to takový, že člověk musí fakt jako přesně prostě tu spojku mačkat, přesně udávkovat, aby se hezky rozjel. Tady to třeba vypadá prostě fakt strašně pěkně. A ta silnice, jo, že není taková jednotvárná, je prostě hrbolatá, jsou tam různý výmoly a tak dále. A fakt to na nich drncá, prostě je to super, no. Prostě autor si s tím fakt pohrál. Na tohle člověk musí mít čas, no, aby něco jako jeho vytvořil. A jako smekám, že ta mapka je prostě zdarma, volně ke stažení. Co jsem pochopil, tak i to Voticko bude asi aj zdarma. Nechápu. Za takovou práci, za takový úsilí. A i kdyby to stálo 500 korun, tak bych si to pořídil, protože rád podporuju zdejší český a slovenský autory různých modifikací do her, takže když jsou kvalitní a stojí to za to. Autor se rozhodl to dát zdarma, takže klobouk dolů. Tak z protisměru jede auto, OK. Chrášťany. Příští zastávka Chrášťany. Benice. Zastávka na znamení. Dobrý den. Dobrý den. Zdravíčko, pane šefe. Dobrý den. Tak, jak máme 18 stupňů. No, ještě chvilku to nechám, toto pení, a pak ho asi vypnu. Nebo někdo chce vystupovat? Jsem nějak nepostřehl. Jo, tak OK, sorry. Docela dost. Super. Jo, za mnou se dělá pěkný štrudl teda. Jinak tahle mapka byla dřív ke stažení jenom na Discordu, co jsem tak pochopil. Protože já jsem si ji tenkrát stahoval z Discordu. Z Peťulinkovýho Discordu. A teďka jsem mu našel, vlastně co mám nový počítač, tak jsem si ji teďka poprvé instaloval. A viděl jsem, že už na stažení normálně na OMSI forum českým, takže jako super, dám vám samozřejmě odkaz do popisku videa, jak na autobus, tak na mapu, jak jsem říkal, ten repaint třeba na ten autobus, co teďka mám, ten ikomácký, tak ten je součástí té mapy, takže to se nemusíte bát. Hlášení není standardní součást mapy, ale je to dostupný ve vedlejším souboru, který Peťulínek dává taky jako ke stažení, jo, volně. A jsou tam nějaký jeho textury. Právě v těch jeho texturách je ta chybějící textura štěrku, kterou jsem hledal. Nakonec jsem to našel v té jeho složce. A je tam i jeho SkyMod, což já nemám. A ještě nějaký úpravy tam jsou, to už jsem dál neskoumal. No, tady prostě člověk, kdo to nezná, tak musí fakt opatrně, protože vůbec neví, co jako za další zatáčku jako čeká, no. Moc rovinek tady není. Jsou tady fakt spíš zatáčky, za který nejde fakt vůbec vidět, no. Je to jako masakr. Jako mapka se mně líbí, no. Jak jsem říkal, já jsem spíš na ty městské mapy, ale na téhle mapce jsem si vždycky zajel rád, no. Dvakrát teda zatím, teďka tohle je fakt moje třetí jízda na téhle mapě. Ale baví mě to a rozhodně to není poslední video. Těch linek je tady hromada.
je tady hromada zajímavých míst, takže těším se, až projedem spolu další mapy. Akorát to zpoždění, no, 4 minuty. Bohužel, no, nic s tím asi jako neuděláme. Chrášťany, Benice, zastávka na znamení. Příští zastávka, Chrášťany, Soběšovice, zastávka na znamení. Dobrý den. Dobrý den. A tak jsem si všiml, hodně brzo teda, že je tady i vlastní, ta mapa má i vlastní dubbing pro cestující. Přidává, což je jako super. A u Marvyho na videu jsem viděl, že i cestující mají, nebo celkově tady chodci mají prostě jiný oblečení, jiný textury oblečení. Což teda já jsem si zatím nevšiml, ale nevím, jestli to třeba nebyla nějaká soukromá úprava, to zase nevím. Ale viděl jsem to u Marvyho na jeho streamu tenkrát. Ale jako musím fakt teda podotknout, že ta mapa je prostě náročná, no. Ale prostě ono to asi chápu, že to jinak nejde vzhledem k rozsáhlosti mapy a detailnímu zpracování, tak prostě ta mapa obsahuje hromadu objektů. Chápu, že si člověk asi může trošku pohrát s grafickým nastavením hry, ale já jsem na to třeba vůbec nějak našahal. Používám takovýto základní přednastavení PC 2010 a mám ještě dokoupený DLCčko toho Chrášťany, toho módu. Zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, Dunávice. Mám vlastně to DLCčko, který upravuje tu grafiku. Ten Enhanced, nevím teď, jak se to přesně říká v angličtině, ten, co prostě vylepšuje celkově grafiku v OMSI. Upravuje textury různý a tak dále, je dostupný na Steamu. Jo, dobrý, jedu doleva. Ale teď já nevím, tady nedávají blinker, OK. A vlevo už vypadá to, že nic nejde, vpravo trošku blokujem dopravu. Ale ono by to tady asi jinak nešlo. Tak trošku musíme šlápnout tomu autobusu na krk, protože je fakt línější v těch nízkých otáčkách. No a teda podle hlášení už se teda blížíme do těch Netvořic, takže jak říkám, tohle je prostě jedna z nejkratších linek nebo tras, který tady můžete jet na téhle mapě. Jsou tady daleko delší trasy. A třeba co si ještě tak pamatuju z toho, co jsem tu mapu hrál posledně, tak občas jsem byl takovej zmatený tam z nějaké navigace, jo. Nevím teď, jakou jsem měl linku, ale mám pocit, že to byla linka 755 směrem do Benešova. A tam jsem trošku pohořel na nějaké odbočce, kterou já jsem ale nakonec neměl jet, protože to jsem neměl v jízdním řádu. Ale vůbec jsem nevěděl, jako kam jet přesně. Nevím. Byla to nějaká vesnice, do které se zajíždím občas. Prostě moc jsem to tam nepochopil a prostě byl jsem takový zmatený z toho, ale chápu, že Netvořice, Dunávice, příští zastávka Chleby. Chápu, že člověk prostě si to párkrát zajede a už ví, kam jede. Ale prosím pozor, změna tarifního pásma. V
Změna tarifního pásma, OK. Takže opravdu tady tu mapu doporučuji. Je prostě boží a nejlíp tady s nějakým crossvejem nebo sorkou, ale ty crossveje z toho DLCčka jsou prostě suproví. Lepší jsou samozřejmě ty novější, tohle je jejich první DLCčko. A v těch dalších vychytali hodně věcí. Tak a my jedem přes chleby. Takže my jedem doleva. Bacha, hoši, bacha. Máte dávat přednost. Bohužel. Mají dávat přednost, to přednost nedávají. Já doufám, že jedem přes chleby, ale já se podívám. Jo, jedem. Dobrý, byly tam chleby. Zbacha. Zastavuje se až v protisměru, OK. Jo, ale tady je to třeba jako všechno popsané pěkně, ale pamatuju si nějakou tu odbočku na lince 755. Zde se jakkoliv otoč. OK. Takže já to asi vezmu takhle, ale nadjedu si. Protože tady bych to asi nestočil. Maličko si nadjedu. Možná bych to stočil, ale nevadí, že jsem si nadjel trošku. A tady, no já to možná i tak jako já to nestočím, no. OK. A nechci moc jako zasahovat do té křižovatky. Si myslím, že je dobrý. Tady pojedeme pomaličku, stejně dáváme přednost. Tak zrcátku zatím. Dobrý, zrcátku asi všechno OK. Takže nikde nikdo. Tak a zastavujeme tady. Chleby. Příští zastávka. Chleby. Rozcestí. Zastávka na znamení. Dobrý den. Já jsem, tyjo, pět minut. Když ono to prostě úplně stíhat nejde, no. Jako, sami můžete vidět, že se prostě snažím, co to jde. Jako jo, tady před tou vesnicí jsem jel pomalu, protože jsem se díval do toho jízdního řádu. Normálně bych asi tady někde mohl jet a třeba rychlejc, ale tady je to strašně všechno klikatý. To je samá zatáčka, takže jako zase to tady nechci všude jako rozvalit, jo, úplně. No tady taky nemůžu jet 90, že jo. Tady prostě 50 jedu a už musím trošku přibržďovat. A stejně to ani moc nerozjedu, protože za chvilku tady máme křižovatku. Ale ta navigace tady teď byla udělaná jako pěkně, no. Tak, ty blikáš. Tady to já nevidím moc přes ten kraj, ale nic by tam jet nemělo. Jede. Tak tady si asi chvilku počkáme. Levo jede nějaký auto, rovně vás je hodně, ale tady... Ale všichni stojíte, ten je daleko, takže já asi prostě jedu. Jako co? Chleby, rozcestí, zastávka na znamení. Příští zastávka Netvořice, tak, okay. Vojtěchov, zastávka na znamení. Tak tady to projedem, paráda, aspoň třeba trošku držím ten čas. No, ne, už máme 6 minut, jako to nemáme šanci. A já si stejně myslím, že už to nebude dlouho trvat a za chvilku tady budeme v těch Netvořicích a u té pošty. Ale tady je trošku rovinka, takže tady to můžeme maličko rozpálit. Aspoň na těch 65.
Ani nebudu přeřazovat, protože tady... Tady to vypadá na ostřejší zatáčku. No jasně. Netvořice, Vojtěchov. Zastávka na znamení. Příští zastávka, Netvořice, škola. Tady jsou jenom takový dva baráčky. Dobrý den, tři. Dobrý den. Netvořice, no takže jsme v Netvořicích. Teď už to asi bude rychlý. Ale musím říct, že teda mapa mě fakt nadchla zase. Baví mě hrozně moc, takže čekejte brzo další video z mapy, protože to je úplně... Mám ještě třeba v plánu video z linky 251 do Velkých Opatovic. To je zase na Moravě mapa. Ještě pár pražských nápadů mám taky. Takže je toho dost, ale musím říct, že Středočeskou úplně bombastický. Příští zastávka Netvořice, pošta. Dobrý den. Zdravíčko, mistře. Zdravíčko. Dobrý den. A no, mohl jsem zajít ještě trošku víc na bok, ať mě můžou obět. Co já tady zdržuju? Tyjo, taková kolona za mnou. No jo, hold, nemůžu tady s tím jako lítat z toho, že? A zastavuju, takže to udělá svý. My jedem do Štěchovic? Je, počkat, nejedem, ne? Ne, nejedem. Ne, co dělám? Ježíš. My tady končíme, že jo? Konečná zastávka pro linky 438. Ty mě určitě pouštíš, ty seš hodnej. Takže my tady máme konečnou zastávku. Netvořice, pošta. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. OK. No bomba. Tak, pak ještě dál je jakoby takový místo, kde prostě můžete trávit pauzu. Tohle je jakoby výstupní zastávka. Jo, vidíte tady tu navigaci, je tady prostě strašně moc možností kam jet, to je úplně, to je fakt super prostě. Jo. Tak, OK. Zavřeme. Můžeme zasnout, už tam nikdo není. Tak a jdeme ještě na odpočívadlo. Konečná zastávka, aha, pro linky 4, 3, 8 je kde jako? Tady jako můžeme zastavit kdekoliv, nebo? Tyjo, tak počkat, to se musím podívat teda. To se jako musím podívat, protože tady se asi ta 438 jenom otáčí. Já nechci jako... Pošta Benešov.
Tak možná jsem měl zůstat stát tady. Zde se otoč. Nebo jestli to rovnou jede jako zpátky. A se podívám. Tak mrknu. Netvoří se pošta 646. Aha. 646 máme 705. OK, tomu moc nerozumím. Ale tady to vypadá, že rovnou jdeme z pošty do Štěchovic, ale už teď jako máme 19 minut zpoždění, to je nějaká blbost, jo. Moc to nechápu. No, nebudeme to nějakým způsobem komplikovat. Prostě zastavíme někde tady. No, když už, tak asi tam na té zastávce, kde nestojí lidi, takže se ještě jednou otočíme a tady to nedáme, takže tady si musíme hezky, si udělám z volantu ten jízdní řád, takže tady to tak hledáme. Takže tady sice není naše konečná, takže tam radši nebudeme zajíždět, kdyby tady náhodou nějaký kolega chtěl zastavit, takže tady dáme ruční brzdu. Vypneme si motor, vypneme světla. Co je? Vypneme motor. Tak, otevřeme si dveře. Takže tady je naše konečná, jakoby, asi. No totiž co chápu, tak asi tady 438 netráví nějaký jako čas a rovnou jede teda dál. Moc nechápu, že nás to rovnou hodilo vlastně na linku do těch Štěchovic, protože 6.46 to jsme ještě byli na cestě prostě semka, takže nechápu, ale třeba jsme měli pokračovat. Nicméně já vám teda moc děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, tak samozřejmě dejte like a pro další videa odběr a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Takže se mějte a zdůř.